Kapitola 10, strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme dopočítávat. Tak jdeme na to. 1a, které číslo mám doplnit, abych dostal výsledek 10, takže 1, a budu přidávat tak dlouho, dokud dohromady nebudu mít 10. 1a, 1 jsem přidal, takže mám celkem 2. Celkem 3, celkem 4, celkem 5, celkem 6, celkem 7, celkem 8, celkem 9. Už mám dohromady 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 jsem přidal 1. A kolik chybí do 10? 9. Tak, ale mně se to nechce moc takhle počítat. Ale já mám takový nápad. Kamarád A má kamaráda bez ty bez sebe nedají ani ránu. Podívejte, jak si pomáhají. Osm a kolik chybí do deseti? Zavaláme kamaráda. Bez deset, bez osmi rovná se dvě. A tohle je to číslo, které mi tam chybí. Osm a dvě rovná se deset. A ještě jednou. Dvě a kolik chybí do devíti? Devět bez dvou rovná se sedm. 2 a 7 rovná se 9. 6 a kolik chybí do 8? Teď si to můžu říct klidně jenom v hlavě. 8 bez 6 rovná se 2. 6 a 2 rovná se 8. Bude to fungovat i tady? Které číslo mám, abych k němu přidal 4 a měl jsem výsledek 10? Takže 4. A které číslo mám přidat, abych měl 10? Takže když přidám 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6. 6 prázdných. Zkusíme si to tady, Tamto kouzlo taky funguje. Něco a 0 rovná se 9. 9 bez 0 rovná se 9. Ano, to jsme věděli hned na začátku. 9 a 0 rovná se 9. Bude to fungovat i tady? Des něco a 5 rovná se 10. 10. Bez pěti rovná se, no tak to víme, pět. Aha, funguje. A můžu to dělat jenom v hlavě. Něco a čtyři rovná se 9, 9, bez čtyř rovná se 5, e, už to vím. Bezva, zkusili jsme si to, pokud se vám zdá tohleto těžké, tohleto pomáhání, si sčítání a očítání, tak to nedělejte. Stačí normálně kolečky, nebo jak vám to přijde.